Dobrý den, milí diváci. Zdraví vás Mike ze CGS u začátku dnešního, převážně tedy diskuzního livestreamu. Po docela dlouhé době mám zase tady možnost pro vás udělat nějaký ten livestream. Proč teďka nějakou dobu livestreamy nebyly, o to vám tady samozřejmě povím, ale teďka, jak už tomu bývá na začátku, ještě chvilku počkám, než to tady začnu všechno probírat a nějaké ty další diváky o pozdilce, kteří třeba až teďka zjišťují, že ten stream započal, takže řekneme o nějakých těch 19:15, teda tady začnu procházet jednotlivá témata, takže v tuhle tu chvíli si tady můžeme dát nějaký takovej free talk. Aneb. A Darkur je tady, děkuji za subscribe. Tak, já bych se tady měl nachystat. A to se mi dneska už doneslo od pár lidí, že s Tartarus Castem se něco stalo. A já teda furt nevím absolutně co, já se přiznám, že jsem to nějak jako neskoumal. Takže můžete napsat do chatu, co teďka kolem toho je za nějakou aférku. Já fakt totiž nemám informace, celý den jsem řešil jiné věci. Ale už pár nějakých komentářů pod moje videa k tomu přišlo a já jsem úplně nějak jako netušil, o čem to je, takže v každém případě můžete mě tady informovat. A The Endless dal follow na Twitchi, takže děkuji, tohle ten stream zase probíhá jak na Twitchi, tak na YouTube. Takže můžete využít svoji platformu oblíbenější. Smazali je! Tartarus Cast byl smazán? Jako kanál YouTubeovej celý, jo. Wow, a jaký tam bylo nějaký odůvodnění. Pro diváky, kteří třeba vůbec netuší, já jsem s Radkem taky například byl součástí Tartarus Castu od roku 2012 až do roku 2015, kdy jsme s Radkem tehdy právě Tartarus Cast tehdy opustili. Ty důvody, to jsme už probírali tolikrát, ať už tady přímo v našich geektolcích, protože ty otázky na to chodily, tak na to právě vyšlo ještě tehdy na Tartarus Castu video, kde jsme se loučili a říkali jsme ty naše důvody. A stejně tak právě v tom posledním podcastu s Tomášem, který jsme s ním tehdy ještě dělali, jsme to taky zase řešili. Takže jo, pište se na to podívat, tam jsme to všechno probírali. Jinak soundtracky, které nám dneska budou hrát na pozadí, po většinu streamu budou ze hry The Battle for Westnod. Výborné to tahové strategie, takže teďka nám budou tady hrát tyhle ty fantasy soundtracky, takže abyste viděli, z čeho to je. A předtím nám hrál soundtrack z Warhammeru 40k, Space Marines hry a hrálo Heroes Legacy. Doufám, že tam nebude nějaký problém s copyrightem, protože stále více nejrůznějších parazitujících především čínských firem si začíná nárokovat herní hudbu, většinou u starších her, a najednou prostě vám na to na YouTube začíná chodit copyright claimy, které tam třeba nebyly 3 roky, jo? Tři roky starý video, najednou tam přijde copyright claim na herní hudbu. A to je docela problém. No, takže doufám, že nebude s tímhle, ale zpátky k Tartarus Castu, takže já jsem toho kanálu byl taky součástí, s Tomášem se tak nějak znám, ale právě od té doby, od roku 2015, co jsem ten kanál opustil, tak já se přiznám, já jsem Tomášovu další tvorbu nebo počínání skoro vůbec nesledoval, já o něm měl jenom velice kusé informace, jsem tam právě od nějakých diváků, kteří sledovali třeba mě, Radka a Tomáše taky, že jo, na jeho kanále, ale s Tomášem za vlastně těch 6 let už jsem ve své podstatě mluvil jenom párkrát, že dělal jsem mu nový počítač, i teďka ten poslední, to taky například byla jako docela velká akce nakonec, to jsem se s ním osobně potkával, párkrát jsme si psali, když řešil nějaké technické potíže, tak jsem mu právě dával nějaký rady, jak to řešit, jak taky nějaké třeba příslušenství pro počítač, nějaké třeba huby a switche prostě vyřešit a tak, ale jinak já jsem se s ním moc jako nebavil. Vzniklo vlastně ještě pár společných videí, většinou vánočních před pár lety, kde jsme právě dělali nějaký společný vánoční videa, ale jinak fakticky vůbec nevím, o co jde a nevím prostě nic, takže takhle k tomu přistupujte. Tak, Tartarus Cast teda byl smazán celých 10 let a na Facebooku je o tom link, tak to si asi potom přečtu, podívám se na to. Nasty tady má otázku, na kterou ještě teda odpovím, než teda začnu probírat svoje vlastní témata, jinak samozřejmě bude tady prostor i na diskuzi s vámi z diváky, já bych si jenom tady za začátku rád proješel nějaký ty témata, abych tady řekl to, co potřebuju, a potom samozřejmě se můžeme pobavit o všem možném. Nasty, ta moje otázka na snižování výkonu grafik pro těžaře, to myslíš především předpokladem u Nvidia, protože já teda nemám informace o tom, že by něco takového dělala AMD v tuhle chvíli na jejich poslední 6000 řadě. Jestli něco takového je, tak se rád dovzdělám, ale nevím o tom.
Linus Tech Tips kanál, docela známý, co se týká kanálů, který se zabývají jakoby technologiema a elektronikou, tak na to dělal docela pěkný video. Ona totiž Nvidia teďka prostě má vykoupené svoje 3000 řady grafik ještě dřív, než se vyrobějí. O tom jsem dělal mimochodem video. A problém je, že teďka hodně těch grafických karet v posledních měsících je vykoupeno po tisících těžaři, kteří je kupují na těžbu, a proto je obrovský nedostatek pro hráče. Hráči si teďka prakticky nemůžou koupit novou nějakou grafickou kartu, protože jsou všechny vykoupený, především těma těžařama, potom skalprama, kteří zase jako od velkododavatelů ty grafiky kupují po stovkách a potom je někde nabízejí za nehorázně vyšší sumy. No, říkám, na to už tu tvorbu mám, můžete se podívat na poslední vydaný Tech Talk. V každém případě, Nvidia teďka jako přišla s tím, s čím už přišla i před 2 lety, když byla zase ta kryptohorečka taky velká, že prostě udělá speciální grafické karty pro těžaře a teďka novou grafickou kartu, co Nvidia vydává v těchto dnech, je 3060, a oni řekli, my upravíme speciální grafické ovladače pro tuhle nově teda vydávanou grafickou kartu tak, aby její výkon pro těžbu kryptoměn byl jenom přibližně na 50% hodnoty, to znamená, jsme hrozně hodní na hráče, protože tím pádem tuhle tu grafickou kartu vám neskoupí těžaři, ale bude pro vás, pro hráče, a vy budete mít na čem hrát a jsme skvělí, ne, že to takhle uděláme. No, a pravděpodobně to takhle budou chtít dělat i do budoucna pro další karty, a potom teda řekli, no a pro těžaře uděláme speciální grafické karty, které se budou na těžbu, myslím si, že ani nebudou mít grafický výstup, to znamená, že budou vysloveně fakt jenom udělaný do PCI Express slotů v těch prostě kryptofarmách, počítačích, které prostě jsou tam třeba, já nevím, tam je 100 grafik zapojených spolu a prostě vypočítávají ty hashe pro tu kryptoměnu. A prostě budeme specificky prodávat teda ty grafické karty těm těžařům a hráčům, a tím pádem se nestane, že na prostě scéně trhu herním takhle bude velký nedostatek grafik. No a s tím je samozřejmě spojeno mnoho problémů, samozřejmě ono tohle to jako může znít docela pěkně, ale právě jde o to, že kdyby Nvidia opravdu myslela na hráče, tak jak se snaží v rámci svého PR tvářit, tak by to vypadalo úplně jinak. A jestli umíte prostě anglicky, doporučuju, podívejte se na to Linusovo video, Linus Tech Tips, tam to rozebíral a prostě přesně jako vysvětlil, jak to v té korporaci funguje, to korporátní myšlení, a že Nvidia samozřejmě myslí hlavně na to, aby měla co největší zisky, a až na to potom pěkně nabíjí PR-ko, ale jsou to samozřejmě jenom korporátní žvásty. A je to trošku problém, no, protože už když se nad tím zamyslíte, jde o to, že teda kdyby Nvidia teda jako řekla, že teda jako myslí na hráče, tak třeba pro všechny jejich, třeba 3000 řady, by mohla omezit výkon pro těžbu přes ovladače, což už samo o sobě je zajímavý, to podle mě půjde nějak hacknout a obejít tady tenhle ten ovladačový zámek na snížení těžby, ale řekla, kdyby řekla, jo, že to na všech 3000 řadách teďka omezí, tak samozřejmě to ona udělat nemůže, protože to by bylo nefér pro ty těžaře, co se už si ty grafické karty koupili pro tu těžbu, že jo, a nepočítali s tím, že něco takového se stane, takže to ona jako reálně udělat nemůže, ale řekněme, jo, kdyby chtěla ukázat, tak myslí na hráče, tak prostě by řekla tohle, najednou ti těžaři by se těch grafik začali zbavovat, hráči by je mohli koupit a potom by mohla teda separátně dělat nějaký teda nový grafický karty pro ty těžaře teda. Problém je například v tom, že najednou ta Nvidia teďka prostě má plnou kapacitu továren na výrobu těch grafik, teďka co vyrábí, a teďka chápete, ona část té svojí produkce najednou udělá na herní grafiky a najednou část té svojí produkce, těch kapacity těch továren, využije pro grafické karty pro těžaře. Takže kdyby Nvidia tohle neudělala a udělala jedny grafické karty, které jsou pro hráče, a všechny ty grafické karty tu kapacitu využila pro ty herní grafiky a třeba to teda vyřešila nějakým jiným způsobem, aby je ty těžaři takhle neskupovali, tak by z toho hráči těžili víc, protože by se těch herních grafik vlastně vyrobilo víc, než když se to musí dělit od tu produkci, která jde na ty teda jako grafické karty pro tu těžbu. No, je to složitý. Co na to říkám já? No, jako je to další krok od Nvidia, jak si nahrabat víc peněz. Rozhodně to není prostě od nich nějaký pěkný myšlení na hráče, rozhodně, no. Tadyhle ještě bylo něco v chatu na mě závažného, rychlého, co bych mohl probrat, ne. Takže k Tartarus Castu, hele, já nemám, co bych řekl, protože prostě nemám informace. Potom se já teda podívám na Facebook, co se dělo. A teďka k tomu, proč vám teda dneska dělám tady tenhle ten Geek Talk. No, já začnu asi tím, že já jsem teďka nějakou dobu streamy nedělal, protože jsem byl tak trošku nachcípaný, měl jsem jenom
obyčejnou virózu dle všeho, takže prostě jsem byl nějakou dobu doma a trošku jsem se kurýroval, protože hlavně za současné situace nechcete k tomu nějakému obyčejnému nachlazeníčku a rýmičce, kašlíčku chytit ještě něco dalšího, že jo? No takže jsem teďka pro vás nedělal livestreamy, ale teď už jsem se tak nějak jako zvetil, myslím dostatečně, abych teda tady pro vás mohl začít nějakou tu streamovanou tvorbu zase dělat. A chtěl jsem právě probrat pár věcí, které jsem, na kterých jsem pracoval pro vás mezi tím. A to je, že jsem si například, jak už můžete vidět z nadpisu, dělal scénář pro pravděpodobně sérii videí a následně i herní sérii, která z toho bude vycházet, a to na sci-fi žánr. O tom ještě tady promluvím, to je řekněme to hlavní téma, ale kromě toho ještě teda předtím jsem si tady dopisoval scénáře pro nějaké další videa, takže prostě jsem dělal takovou tu klasickou práci, která není prakticky vidět potom, když vám ta tvorba vychází, prostě sepisoval jsem si scénáře. Nicméně, co bych teďka tady na začátku mohl říct, je, že jsem pro vás teďka už naplánoval právě další party game. Já jsem ještě nevěděl, jak na tom budu tenhle ten týden, jednak s časem, jednak se zdravím, takže původně tenhle ten týden měl být party game, nebo zamýšlel jsem to, já jsem ji nakonec ani neoznámil, další například na Armu 3 a OpenTTD, ale je to posunutý, takže teďka už vím, že OpenTTD party game pro vás budu moct dělat 6.3., zase klasicky od 18.30, je už to zaneseno v naší milé Steam skupině, tak když se podíváte, máte to už tady. Jo, takže tady se můžete dozvědět víc věcí. Já na to samozřejmě udělám i zase nějaký to pozvánkový video, jak už tomu tak bývá. Jinak samozřejmě link na to máte tady. Takže to je jedna věc, takže party game bude, možná bude i další teda party game na Armu 3, ale ta by byla pravděpodobně až další týden potom, protože na neděli 7.3. už budu mít pravděpodobně něco jiného, musím taky trošičku dohánět zase v práci. Jinak jsem taky pro vás, pro hráče teda Army 3 minimálně pracoval se na vylepšení Liberationu, už mám například hotový i ten skript, že na tom mém herním serveru pro Armu 3 budu přidělávat staminu, proběhly tam ještě další změny v kódu, takže na tom jsem taky pracoval, to možná někteří z vás nevíte, nevidíte, takže na tom jsem se teďka snažil pro vás popracovat. A taky jsem si trošku zalítal například Elite Dangerou zase, něco jsem tam v tom spáchal, takže to jsem si zase chystal pro nějakou tu navazující tvorbu na to. Možná bych na to udělal nějaký livestream teďka, možná o víkendu uvidím, jak to budu zvládat. Ale teda, tuto sobotu, to znamená 27., jestli mi správně funguje kalendář, ano. Tuto sobotu 27. právě pro vás budu dělat livestream, kde s váma budu chtít přímo projet takhle streamovanou formou moje doporučení na sci-fi seriály a případně i potom nějaké knihy a další věci z toho vyplývající. Protože mě se teďka, jak už jsem o tom taky na jednom ze streamů mluvil, podařilo rozjet jednu staříčkou hru, která je přímo zasazená do jednoho z mých oblíbených sci-fi univerz. A já jsem si právě řekl, tyjo, to by bylo super opravdu to udělat pořádně a kromě toho, že budu hrát teda tu hru a budu ji nějak prezentovat, asi bych to chtěl taky dělat během streamu, tak bych právě chtěl nějak víc jako popisovat to sci-fi univerzum a třeba to, co v těch filmech a seriálech, který na to byly udělány, jste třeba neviděli úplně, takže takový ten běžný divák, co třeba nečetl knížky, neprocházel fora, nedíval se na vikiny, který jsou kolem toho samozřejmě, tak spoustu třeba informací neví, takže nějakým jakoby víc provázet, takže nezajímat se jenom o tu hru, ale o to univerzum celkově, takže udělat na to nějakou tvorbu a schválně neříkám které, což pro vás bude překvapení, ale řekl jsem si ještě předtím, by bylo super udělat tady na kanále nějaké takové shrnutí toho, na co vy se vlastně můžete v rámci sci-fi tématu podívat a co vlastně sci-fi všechno zahrnuje, jak se nám to například dělí na nějaké science fiction, teda vědecko-fantastické typy hard sci-fi a light sci-fi, nebo scientific fantasy, jo, takže takový to dělení a kam třeba některá ta známá sci-fi spadají, takže to tady mám nachystaný, že tam například budu chtít probrat právě během toho streamu 27., kdy teda, já jsem si původně myslel, že udělám nějaký video, kde budu prostě postupně procházet všechny nějaká zajímavá sci-fi, která bych vám mohl doporučit na zhlédnutí, protože teďka jsou stále lidi docela zavřený doma a vypadá to, že to ještě nějakou dobu budeme, takže možná někteří z vás byste
rádi objevili třeba nějaký nový žánr nebo nějaký nový seriál, který neznáte. A já jsem si právě řekl, že bych teda takhle mohl udělat svůj seznam sci-fi doporučených, které se můžete podívat a které vám můžu třeba doporučit, že mě se osobně líbily a třeba říct, co se mi na tom líbilo, co se mi na tom nelíbilo, pro koho je to třeba určený, pro koho spíš ne. Takže prostě něco takového. A právě, že bych se postupně dostal až tomu sci-fi univerzu, na kterou bych potom chtěl třeba natočit i tu hru a případně na to ještě udělat nějakou další tvorbu a také vás třeba samozřejmě odkázat na nějaké zahraniční tvůrce, kteří také třeba mají celé YouTubeové kanály zaměřené na to, že tam rozebírají nejrůznější sci-fi knihy a seriály a prostě světy a porovnávají je mezi sebou a řeší v nich právě takový ty malý diance a detaily, což si myslím, že by mohlo hodně lidi zajímat. A i ty z vás, kteří třeba právě sci-fi docela holdujete, tak byste možná objevili něco, co úplně neznáte. Takže abych teda tady po té mé zmatečné řeči to ještě jednou teda zopakoval, takže 27. někdy večer, ještě přesně nevím kdy, ale tuším, že někdy bych to mohl začít tak od těch 6 nebo 7, bude několika asi hodinový stream, já nevím za jak dlouho to projedu, a tam postupně, abecedně pojedu všechny teda sci-fi, primárně teda seriály. Ono je hodně sci-fi filmů, mám spoustu sci-fi knížek, který tam případně taky zmíním, ale hlavně já budu chtít začít těma seriálama, protože na ty se vy pravděpodobně budete moc podívat a já to postupně budu procházet, budu k tomu teda dávat nějaké další informace a potom bych ten stream nicméně nějak zeditoval, rozstříhal a vydával to jako jednotlivá kratší videa, které vždycky jedno bude se týkat toho daného sci-fi, aby to tak nějak bylo ucelené. A to je prostě čistě kvůli tomu, že právě diváci, když najednou vidí 3-hodinový stream, tak často takovýhle video ani na YouTube neotevřou, protože je to prostě dlouhý, že jo. A oni, když to třeba rozkoukají, tak potom si pamatovat, kde skončili, i když oni už ty chytré YouTube funkce to umí docela i za vás, ale stejně jo, pro lidi to není dobrý, takže potom já bych to asi přece jenom jakoby rozstříhal na jednotlivé prostě pasáže, kde to bude sestříhané o ty různá hluchá místa, přežblepty a v případě tam ještě doplním nějaké další informace, co třeba během toho streamu řeknu špatně, nebo jsem naopak neřekl. No, takže sci-fi tvorba teďka bude na CGS a mám s tím docela jako plány velký. No, takže máte se rozhodně na co těšit. Mám tady už k tomu opravdu sepsaný scénář na několik A4, to jsem právě teďka v posledních dnech dělal. A myslím si, že jsem tady pokryl většinu těch známých věcí, jo, jako samozřejmě budu tam mluvit i o Star Warsech, jo, nikoho to asi nepřekvapí. Mám tam třeba i Rick and Morty, což je taky sci-fi a právě i zařadíme si to například, abyste měli tu znalost, jak se tady tenhle ten žánr třeba právě dělí do toho hard, light a science, fantasy žánru, jo, takže jaký jsou mezi tím ty rozdíly, abyste si potom třeba vy potom našli třeba nějakou literaturu nebo právě nějaký další seriály podle toho, co vám bude vyhovovat tematicky, no. Takže to je to, co teďka vám budu chtít jako přinášet v následujících týdnech a potom se právě dostaneme i k té počítačové hře, kterou, jak já jsem říkal, budu chtít vzít prostě takovejhle děj ty počítačové hry, tady nějaká grafika, ale vždycky během těch videí nebo teda streamu udělám to i, že prostě alt-tabnu a budu vám ukazovat nějaký blueprinty a třeba tohle to v tom seriálu o téhle té lodi se třeba vůbec nedozvěděli a tady jsou její nějaké speciální funkce, o kterých se moc neví a jak to bylo třeba opravdu jako důmyslně vymyšlený některé ty části ty lodi a systémy, které následně se v tom seriálu nikdy neukázaly, které byly prostě připravený, jo, a nakonec se prostě nedostali na stříbrné plátno nebo do seriálu, takže takový tyhle ty všechny věci k tomu procházet, takže myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Já jsem něco takového už chtěl dělat delší dobu, ale až teď jsem se k tomu dostal a rozhoupal jsem se k tomu právě taky díky tomu, že ta jedna věc nakonec začala fungovat na Windows desítkách po velmi, velmi taky dlouhé cestě, úprav kódu a tak dále, no. Doufám, že to stejně nebude moc crashovat, čemu se asi úplně nevyhnu, ale uvidíme. Tak, takže tohlento jsou teďka ty novinky, takže ještě jednou zopakuju, dlouho streamy nebyly, protože jsem lehcípaný, Party Game bude teďka nejbližší 6.3. na OpenTTD, vylepšení v Armě 3, na tom pracuju a už dodělávám, takže další změny tam přijdou a teďka bude teda v plánu dělat nějakou tu sci-fi tvorbu. No a já se taky velice těším, právě proto to chci dělat formou livestreamu, že možná někteří diváci dorazí a k nějakým těm sci-fi budou mít třeba nějaké doplňující informace nebo víc informací, než mám já a budou mě moc takhle live doplnit, takže si o tom budeme moci popovídat, no. Tak, teďka se zase na chvilku budu věnovat vám tady v chatu, abych reagoval na to, co jste psali. Co to máš vedle sebe za šrot? Tam.
Nevím, nevím, k čemu to byla otázka. Jinak na té OpenTTD Party Game příští se ještě bude stále pokračovat té naší rozehraté hře, protože tam furt ještě je co dělat. A myslím si, že to bude poslední Party Game s tou mapou a potom si tam dáme pravděpodobně nějakou tu výškovou mapu už předdělanou, to se ještě nějak dohodneme a bude se na nějaké následující Party Game na OpenTTD rozehrávat něco nového. Tak, koukám, že tady byly nějaký tipy na co bude, no. Nechte se překvapit. Jinak ta hra, kterou potom budu chtít používat jako takovou právě platformu o tom bavit se více o tom daném sci-fi, do kterého je zasazená, tak není příliš až tak známá mimo ty fanoušky herní toho sci-fi, takže... Někdo psal třeba Star Trek Armáda, wow. Jo. Uvidíme. Jinak samozřejmě já se tady na kanálu dlouhodobě, jak si můžete všimnout, jako vyhýbám tématům jako aktuální pandemie a co dělá naše vláda a co nedělá naše vláda a tak, protože si myslím, že případně od jiných tvůrců a celkově z Irelo života každodenního toho máte sami dost, takže jako mu se nevěnuju. Nicméně, když už jsem to tady nakousl, jedna prosím vás věc, které já se docela pořád u lidí všímám, jo. Já mám fakt silnej dojem, že spousta lidí neví, jak se používá dezinfekce, jo. Takže já vám ukážu takovou jednu věc, kterou já velice, bohužel, často vidím. A to jako zase tolik jako mezi lidma se nepohybuju, jo. Hlavně v poslední době, jako z zjevných věcí, ale stejně. U lidí, který třeba, jo, když jdete někam do nemocnice, do lékárny, do obchodu, tak tam mají většinou právě možnost si dezinfikovat ruce ve vchodě. Většinou vás tomu přímo tam nějaká ochranka vyzve, jako ze zjevnej důvodu, jo. Takže já mám potom ale jako možnost vidět lidi, kteří si jako takhle jako našplíchají nebo nalijou, že jo, tu dezinfekci na ty ruce, jo. A udělají možná něco takového a potom to ze sebe jako tak jako nějak sklepávají. A pokud jsem takhle byl někde, kde vysloveně byla tekoucí voda, kde byl prostě nějaký kohoutek, někde nějaký WC a podobně a byly tam ty dezinfekce, tak ty lidi si takhle jako nastříkali na sebe tu dezinfekci, potom pustili tu vodu a takhle to jako z těch rukou smyli, jo. Takže jenom taková malinkatá kanálová vsuvka k tomu obecně, jak se používá dezinfekce. To není mýdlo, jo, aby jenom bylo jasný. Ta dezinfekce vám na těch rukou má zůstat, takže smívat jí vodou jako nechcete. Já třeba vím, že lidi, kteří jí nějaký jídlo rukama, nějaký svačiny, takže to potom třeba není dobrý, protože z toho jídla je potom trošku cítí ta dezinfekce z těch vašich rukou, jo, ale to už je takový jako docela vedlejší. To vás tu dezinfekci, když si takhle jako nastříkáte někam, jo, tak jako jednak jako, možná jste viděli sem tam nějaké ty lékařské seriály a filmy, jak si lékaři před operacema, před vstupem na sál, jako myjou ruce v podstatě, takže jako ono jako takhle jako ruka ruku myje s tou dezinfekcí udělat, jo, nezapomenout jako to udělat i mezi prsty a na špičkách takhle prstů, jo, a potom teda to nechat působit, jo, protože ta dezinfekce na vás má zůstat. Mýdlo funguje tak, že vlastně ty částečky toho mýdla se navážou na tu špínu na vašich rukou a potom spolu s vodou, že jo, se právě to mýdlo s tou špínou smije pryč, protože to dezinfekce funguje tak, že zabíjí ty bakterie a viry na té vaší pokožce tím, že tam prostě je a vytváří i jakousi takovou dočasnou nějakou ochranou vrstvu právě proti tomu, aby oni nepřežili, že jo, na té naší pokožce, takže takový jako detail. Není mýdlo a dezinfekce to též, jo? No, asi tak nějak. Jak tady psal Ondřej. Trades tady psal otázku spíše do Techtolku, nicméně nové generace konzolí hlavních taháků SSD. Myslíš, že jsou první kusy schopné dožít celou konzol generaci, nebo se... Jestli se upíší k smrti ty SSDčka, hele, to je v tuhle tu chvíli těžké říct, já co jsem se díval, tak ty SSDčka, co tam dávají, jsou dost dobrá a i ta jejich životnost není jako nejhorší, takže jako ty SSDčka podle mě definitivně budou v těch konzolích umírat, což byla jedna z komponent, která v těch konzolích ale umírala i v minulosti. Když se člověk podívá na Xbox, PlayStation, tak jako závady na harddiscích, na pevných plotnových discích, magnetických, co tam byly, tak ty odcházely jako po pár letech taky, hlavně když se ta konzole blbě chladila, když se zanesla prachem a podobně. Takže jako ty SSDčka se možná zapíší k smrti, že teda když se na ně udělá určitý počet přepisů, tak prostě se zlikvidujou,
Nicméně, jako na celkovou spolehlivost té konzole to podle mě mít zase takový vliv nebude, protože prostě ty harddisky předtím taky odcházely, protože to byly zase mechanické součástky. Nebral bych to jako nějakou velkou nevýhodu a myslím si, že ty konzole třeba pokud budou ještě v záruce a takhle byste ty SSDčka oddělali, tak teoreticky by vám je měli vyreklamovat a dostanete novou. Co jsem se koukal, mě to taky zaujalo, jak tohle chtějí řešit a zjevně jako spolíhají na tu životnost, že bude v pohodě to SSDčka po celou dobu jako záruky té konzole, takže asi dobrý, těžko říct, no. Je to ještě příliš nový, aby jsme teda k tomu měli nějaký data přesný, že jo, na základě kterých se bavit, ale no. Nebral bych to jako minus, že tam SSDčko, ale potom, co tady ještě bylo. Další, jo, plánovaná tvorba tady na kanále, samozřejmě dále, jak už je myslím zjevné, se budeme věnovat OpenTTDčku v rámci Party Game. Armě 3 se nadále budu věnovat i nějakou tu Party Game na Armu 2 chci udělat, takže to je taková ta klasika. Z Wargame Redragonu bych taky rád něco zase udělal, jestli Party Game nebo nějaký videa uvidím, musel bych mít někoho, s kým bych to hrál v první řadě. V Total Warech, Warhammerech se pokračuje. Tam mi teďka přišel nedávno komentář vlastně pod jedno z videí, to bych vám tady možná teďka i ukázal. Jo, zrovna tady máte to Linusovo video, koukám na to, na ten problém s tou NVD. Jak je tady napsáno, my to hrajeme zpomaleně ty bitvy často, já jsem tady jenom k tomu odpovídal a bude to tak i v dalších prostě videích, my už máme přetočený ještě další dvě po vydání tady tohohle čtvrtýho. Prostě bohužel já ani Honza nejsme StarCraft hráči, tu sérii hrajeme tak trošku jako relaxačně a tady právě dokud Total War série, což bohužel ani jak to vypadá, teďka nedávno stále oznámený Total War Warhammer 3, tak nebude mít tu možnost u umělé inteligence v nastavení bitev, jejich obtížnosti právě omezit počet operací za vteřinu, co je AIčko umělá inteligence v bitvách schopná dělat, jo. Takže jako já chápu, že mnohým lidem se právě nelíbí potom, jak my to hrajeme ve svý podstatě zpomaleně ty bitvy, ale jako, já nevím, jste si to někdy zkoušeli hrát na normál, jako velký bitvy 20 proti 20 jednotkám, kde nepřítel má 6 jednotek jízdy a to prostě nedáváte jenom kvůli tomu, že nestíháte velet a hlavně problém tady, jak jsem i potom psal, je, já jsem to zkoušel v jiných Total War sériích starších, které se na tomhle kanále, na které se na tomto kanále můžete podívat. My kdybychom právě potom jakoby hráli to na normál, tak bychom museli rychle vydávat rozkazy a skákat s kamerou po tom bojišti, takže by to i pro sledování podle mě bylo daleko horší, než když právě my teda jedeme v tom slow motionu, aspoň teda děláme nějaké jako trošku cinematické záběry s tou kamerou na tu bitvu, byť je to zpomalený. Takže jako sorry, ale tak nějak to bohužel bude i nadále, no. Ale jsem se k tomu rozepsal, mohli jste se na to podívat. Hlavně ono, jak jste si určitě v těch videích všimli, nám se s Honzou stává. Teďka prostě jsou přetížený Steam servery. Určitě jste se s tím setkali taky, že jsem tam prostě třeba z týmu nejde ani store. Má prostě výpady obchodu, což vysloveně Valve stojí určitě jako miliony dolarů jako na ztrátách, že najednou jim prostě obchod nejde a lidi nemůžou nakupovat jako tituly, jo, což je docela problém. Nicméně my s Honzou právě máme na sobě konektivní problémy vysloveně v té hře, že ona se tam zasekává. A my kdybychom to hráli ještě na ten normální čas, kdy teda se všechno děje rychleji, tak by se ta hra ještě víc přišprtávala a lagovala, než když to hrajeme na ten zpomalený, kde přece jenom jakoby ty jednotlivé synchronizační body těch rozkazů jsou dál od sebe kvůli tomu zpomalení, takže jako i to je ten faktor, který by způsobil ten problém, že kdybychom si to dali na normál, tak se to bude leda víc zasekávat. Tak, dobrý. Takže, pokud máte ještě nějakou další otázku tady na mě, tak ji určitě směřujte. Já jsem teda ještě skončil u tady toho promluvení o další teda plánované tvorbě DCS videa, taky teďka v DCSku byly nějaký změny. Snažil jsem se teďka pro vás z DCSka z nějakých akcí natočit nějaký videa, z nějakých větších PvP akcích, ale bohužel vždycky tam byl nějaký problém, takže to úplně nevyšlo, ale z DCSka bych pro vás taky rád nějakou další jako sestříhanou zajímavou tvorbu, kde prostě opravdu proti sobě hrajou hráči, je to nějak organizovaný, jako dal dokupy, ale většinou se tam teďka vždycky narazilo nějaký zádrhele. Ať už technického ražení, nebo prostě tam došlo vysloveně k nějakému selhání jednotlivců v komunikaci a způsobilo to zásadní selhání celý ty mise. Takže to jsou potom takový jaký chvílek, se kterýma bych se rád úplně v tom videu jako
nedělil, protože to je kontraproduktivní a úplně ve své podstatě to zabije to, co se v tom videu mělo ukázat, takže jako to byl taky problém. A potom ještě stále pracuju na těch Salhunter hrách, teďka aktuálně teda na ponorkém simulátoru Salhunter 5, který mám teda modovaný s tím Wolf of Steel s modem, a teďka jsem tam narazil na jeden problém, že mi to s ním jako ta hra crashuje, kromě toho, že se ho ještě učím, jako za určitých okolností crashne docela spolehlivě. Takže jako tam taky objevuju teďka, jak to pro vás streamovat, natáčet, aniž by jako ty crashe se děly, a abych tam ukázal aspoň něco trošku zajímavého, a ten moc se naučil, takže to je taky další věc, která trošičku komplikuje to, aby se k vám tyhle ty věci dostaly. Jinak kdyby tu byl nějaký odborník právě na Salhunter 5 s tímhle modem, určitě napište, rád budu, když mi právě dáte vědět, jak se tam některé věci dělají, protože kdyby mě tím mohl někdo províst, tak to určitě zase ten proces té rychlosti mojí přípravy na tu sérii lepší, urychlí. No, a když už jsme tady u těchhle těch pomocí, tak já bych ještě rád připomněl, že já tady na kanále stále hledám nějaké potenciální spolupracovníky, protože od té doby, co už to vlastně budou 2 roky, Radek ve své podstatě přestal komunikovat a nějak se podílet na tomhle kanále, tak všechno tady dělám sám, a to se samozřejmě projevilo na tom, že nestíhám všechno tak, jak bych chtěl dělat. Některé věci prostě trvají dlouho, některé věci, na kterých dlouho pracujete, se právě nepovedou a ten čas se prostě nějak jako nenahradí. Takže scháním samozřejmě lidi, co budou například dělat časové odkazy pro videa, to samozřejmě pořád platí, ty, které jsem před pár měsíci sehnal, už to vlastně bude 1,5 rok, tak ty postupně z různých důvodů toho nechali, protože prostě neměli čas, což plně chápu, ale teda jenom připomínám, už jenom tohle to dost pomůže právě v těch videích. Ty časové odkazy pro diváky jsou praktické, že jo, takže když je někdo udělá, já jsem na to velice vděčnej, ale potom, co se týká jako opravdových kanálových posil, tak samozřejmě, kdyby jako někdo chtěl mít nějaký stříhačský materiál, na kterým se může cvičit stříhání, editaci videí, práci se zvukem, obrazem, protože to třeba by dál využil pro nějaké svoje jako reálné zaměstnání, tak opět mě může kontaktovat. Kdybych já se mohl soustředit samozřejmě na dělání tvorby a nemusel jsem potom další dlouhé hodiny strávit tou editací, tak opět by té tvorby mohlo být víc, což myslím jako asi dává smysl, že když dělají práci víc lidí, že to jde rychlej. A potom teda, jelikož už tady na kanále mám členy, podporovatele, tak ten kanál začal vydělávat i nějaké ty peníze, takže samozřejmě už se dá jako i bavit o tom, že lidi, kteří by mi tady s tím kanálem pomáhali, s jeho chodem, tak by mohli mít nějakou tu finanční odměnu toho podílu, toho zisku. Takže jakmile ten kanál se dostane z té nějaký záporný nuly z těch provozních nákladů aspoň trochu do plusu, tak už se ten zisk dá jako přerozdělovat a je tady možná nějaký ten prostor pro růst. Což mi taky připomíná, že jsem právě pro vás chtěl dělat nějaký recenze na produkty. Akorát, že ten obchod, ze kterým jsem to měl rozjednaný, že jsem prostě chtěl začít dělat tam recenze na produkty, co nabízejí, a oni, že by mi je dávali prostě k recenzování, tak trošku sešlo kvůli pandemii mimochodem, jo. Takže to je opět věc, kterou já jsem s nima měsíce řešil, už jsme byli ve své podstatě dohodlí jako fakt, jak to dělat, už i byl připravený formát všeho, no a teďka ten obchod vypadá jako, že jako bude rád, když přežije z e-shop prodeje, jo, takže no, to jsou teďka takový ty věci, které se dějou. Koukám, nějaký další otázky tady na mě jsou. A já na to hnedka budu reagovat, jenom teda ještě jsem chtěl dokončit tady to téma, teda té výpomoci s kanálem samozřejmě, kdyby mi tady chtěl přijít někdo a dělat prostě kolegu přímo ve videích, kdyby mi pomáhal právě s natáčením přímo, nebo jenom dělal nějaký další hlas ve videu, protože ve dvou lidech se většinou dělají věci lépe. Hlavně třeba Geek Talky, jo. My když jsme v minulosti s Radkem dělali Geek Talky, tak to bylo ho mnohem lepší, protože přeci jenom byli jsme dva lidé s různými názory na různé věci, s různými zájmy, takže ty jsme potom tady mohli rozebírat, rozebírali jsme, co se nám právě zajímavého stalo za poslední týden, dva, že jo, vždycky jsme ty Geek Talky dělali, a teďka když to dělám solo, tak to není úplně dobré, takže kanál stále hledá posily, to bych rád připomněl. A jak se tady Jim psal, jak vysokou finanční odměnu, 100 nebo 500? No, to čistě záleží na tom, jak ten kanál bude ty peníze vydělávat, no. Protože aktuálně kanál má dlouhodobě, že jo, náklady jednak v tom, že já si kvůli němu předplácím premiéru. Kdyby nebylo kanálu, tak ji nepotřebuju.
Protože asi jinak ty editace, jako videí sice dělám sem tam i pro jiný lidi, pro rodinu a tak, ale to by se dal sehnat jakoby nějaký neplacený software, třeba DaVinci Resolve, jo, v základní verzi, a to by mi nahradilo. Ale když už právě chci dělat nějakou jakoby takovouhle víc pokročilou tvorbu, tak tu Adobe Premiere si prostě dlouhodobě předplácím, protože prostě s ní umím už za ty roky taky a nabízí mi pěkné věci, takže jsou třeba ty měsíční náklady s tím spojený. A potom samozřejmě taky jako nějaký to vybaveníčko, no, pro ten kanál taky nějaký peníze zhltlo, ale teďka právě, jak říkám, díky kanálovým členům a ještě drosti, tak už jsem se dostal do nějakého měsíčního stabilního plusu pár měsíců po sobě, což je jako krásný, takže právě proto říkám, že kdyby tady někdo chtěl přijít a třeba začít dělat i pod tady CGS nějakou svoji vlastní tvorbu, nějak tematicky, aby to ladilo, že jo, v rámci toho, jak já to tady mám nastavený, to už se všechno dohodne, tak jako dá se samozřejmě domluvit, takže pište na kanálový e-mail, kanálový Facebook, můžeme se na něčem domluvit. Co je s Radkem? No, s Radkem je pořád to samý. Vlastně od půlky roku 2019, od té tehdejší sešlosti v Brně, co jsem dělal pro fanoušky, tak se mnou nekomunikuje, prostě přestal komunikovat na platformách, takže já nevím, co s ním je. Rozešli jsme se nějak ve zlém, rozešli jsme se tak nějak prostě, protože zprávy já jsem posílal a nic se mi nevracelo, takže nevím, nemám šajnu. Tak, ano, jak psal tady Jim, neboli Big Boos God, zmizel v čase a prostoru. To spíš 100 až 500 jenů, hele. No proto Jim tady napsal 100 nebo 500 bez nějakého určení, že je to měna nebo něčeho. O procent zisku, nebo... to napsal velice chytře naopak. Tak a padla tady ještě otázka, když už teda tohle to dokončím, takže jestli chcete nějakým způsobem pomoct tady s tvorbou, velice to ocením. Co se týká teda dál, jestli bych zkusil nějaké další letecké simulátory, jako třeba Šturmoviky, Battle of Stalingrad, Desert Wings, Flying Circus, to ani neznám, provoválečný, to mi dokonce nic neříká. Zase jsme u problému s mým časem. Jelikož tady všechna ta tvorba, co pro vás dělám, je volnočasová aktivita, jinak stále pracuju jako podnikatel, podnikám v IT, což asi pro většinu z vás nebude nic nového, ale pro některé diváky, kteří třeba nechodí pravidelně, to zopakuju. Jo, já právě mám firmu, stavím počítače, když jsou díly, dělám opravy počítačů, upgradey, potom právě různý optimalizace Windowsu, odvirování, prostě všechny tyhle ty věci, co se týkají prostě PC platformy. A taky dělám právě nejrůznější poradenství, a to i třeba pro firmy a tyhle ten servis firmám, takže to je to, co mě živí, tady všechno tohleto kolem je prostě volnočasová aktivita pro mě, jo, takže když chci dělat tvorbu z DCSka a teďka ještě ze simulátoru, jako jsou ty Salhuntry, a teďka ještě teda jsem si naplánoval, že pro vás budu chtít dělat nějakou tu sci-fi tvorbu, já bych velice rád, jako určitě se podíval třeba i na ty Šturmoviky nebo jiný letecký simulátory, ale já prostě nevidím to reálně časově v rámci toho, co už jsem nasliboval. Plus teďka bych chtěl, nebo už jsem dokonce měl dávno, začít natáčet nějakou další sérii na starší počítačové hry. No, to je taky trošku pozastavený, protože jsem neměl čas, takže možná jednou se k tomu taky dostanu, ale v nejbližší době to úplně nevypadá, hlavně když v DCSku s každým patchem jsou nějaký předělávky věcí, některé věci se musíte učit znova, přibydou ta nové bugy, takže zase se musíte naučit, jak se některé věci by neměly používat, aby se to nebuglo, nebo jak se to naopak debuguje. Třeba dneska jsem chvíli zase lítal s Harrierem, v podstatě chtěl jsem dneska pro vás natočit video, jak se právě s Harrierem normálně na multiplayerovém serveru používají laserové hydry. A já jsem tam při tom hraní narazil na tolik bugů, že ve své podstatě ten samotný obsah toho ničení těch pozemních cílů těma střelama byl úplně upozaděn těma všema problémama, co jsem tam našel v HSI panelu, to znamená, jak je rozbitá mapa, na ní značky, jak prostě mi tam nešel zadat waypoint chvíli, než jsem to debugoval, jo, a jako, no, takže teďka, když pro vás budu chtít udělat to video, tak já bych je tak mohl udělat video o tom, co všechno je tam zabugovaný, to je vlastně dobrý nápad. To by bylo možná jednodušší udělat video, jak věci třeba v Harrieru nefungují. Protože najít ty bugy je velice často snadné, ale už důležitější, jak je teda obejít, aby se teda nějaká ta daná funkce dala použít, a to už zase musíte nějakou dobu zjišťovat. No, ale to video na ty střely teda budu chtít udělat a budu ho muset teda natočit znova a
udělat ten postup tak, jak už jsem třeba zjistil, že by se to bugnout nemělo. No, takže jako velká zábava. A kocour tady prochází a škrábe na dveře, tak já ho za chvilku půjdu pustit ven, aby tady chudák netrpěl se mnou. Asi jsem začal moc dlouho mluvit na hlas tady, což ho... dobrý, nemusím. Je, vyrušilo ze spánku, chtěl pryč. U-boat, ano, U-boat taky znám, taky je v plánu se k tomuhle ponorkovému simulátoru dostat, právě po Tesla Hunter 5C. Akorát, že tím je víc oplajitaček, než jsem čekal. No. Jinak, jak tady psal Ondra, Majku, hlavně si nechávej nějaký ten čas na sebe a rodinu. Hele, to já si zase jako nechávám. Jako vždycky by jednoho nebo druhého mohlo být více samozřejmě, ale jako jo, no. Mě teďka nejvíc čtve právě, že já mám, hele, že jo, já mám předplatitele na Twitchi, teďka mám prostě předplatitele na YouTube a mě teďka právě štve, že já vám třeba nemůžu úplně přinášet tu tvorbu, co už jsem třeba slíbil před rokem, právě kvůli tomu, že vždycky něco hodí klacky pod nohy, anebo právě nějaký aktuální téma, nějaká aktuální věc, které se zase chci věnovat, protože je prostě aktuální, že jo, a potom to upozadí ty další věci, no. A mně to přijde jako hlavně k vám divákům potom takový jako blbý, když se vám třeba nedostane to, na co jsem vás tady nalákal, jo, nedostane tak tvorba. No a proto, jak říkám, hledám posily, dokud ještě jsem to dělal s Radkem a Radek dělal aspoň část věcí, že jsem třeba na ně delegoval dělání thumbnailů pro některá videa, protože Radek měl Photoshop, takže on mohl dělat ve Photoshopu věci. Já všechno, co vidíte za grafiku, dělám v premiéře, jo, takže jako... Ono to totiž té premiéře jde udělat, jen je to daleko komplikovanější a nadíl pracovat s grafikou v premiéře než ve Photoshopu. A to myslím fakt jako jednoduchou grafiku, prostě úpravu thumbnailů a tak, jo. Takže já používám GIMP, protože zadarmo, používám právě premiéru na editaci spousty věcí a dávání popisů a textů a třeba i kalibrování barev, že jo, a tak. A potom ještě používám ten software, který jsem teďka zapomněl, jak se jmenuje. Jo, XNView, no, další XNView, ano, takže jako to taky přidělává čas, no, takže když Radek dělal tyhle záležitosti, dalo se to, taky na Radka jsem sem tam mohl delegovat nějaký odepisování na e-maily, co chodí na zprávy, potom právě s ním taky šlo dělat to, že mi třeba vygooglil nějaký věci, nějaký právě podklady, když já jsem na to neměl čas, takže já jsem od něj třeba dostal podklady pro video, abych ho mohl udělat, takže on mi prostě sehnal ty materiály, co jsem potřeboval. No a teďka, když to všechno dělám prostě solo, tak to úplně všechno nevychází tak, jak bych chtěl. Ale teď se teda prostě ještě, když to tady jednou zopakuju třeba pro diváky, co mi s tím přišli, hrozně teda těším a chci fakt dobře pořádně, abych s tím byl sám spokojený, a to je další faktor, který teďka v poslední době dělá problémy. Chtěl bych vám právě teda přinést nějakou tu sci-fi tvorbu, jednak teda projet ty seriály, filmy, případně i ty knížky, co bych vám mohl doporučit na dlouhé chvíle doma. A potom teda na základě toho třeba i začít natáčet nějaký ty další hry, které jsou do těch sci-fi univerz zasazený. No. A to chci dělat pořádně. A to je taky další problém. Já musím říct, že k vám se třeba dostane reálně tak jako 50% vzniklých videí, protože já často natočím video a jako nejsem s ním spokojený ve výsledku. A to je potom, co ho nachystám, na několik pokusů třeba natočím, zedituju a pak se teda podívám na ten výsledek a řeknu si, to se dá udělat líp. Tohle to se mohlo udělat líp, tohle se mohlo říct líp, tady se dal dát lepší příklad. Dobrý, tuhle část bych mohl přepracovat, no ale potom bych měl přepracovat i tuhle část, aby to dávalo smysl. Já to můžu dělat celý znova. Skvělý. Takže 12 hodin práce prostě volného času, ještě podotýkám, jo, 12 hodin práce rozdělného třeba během 3 dnů, jo. Prostě takhle můžete vzít a mačkat, hodit do koše nějakého virtuálního, v případě vašeho počítače docela jako ikonky pěkný. A jo, můžete začít třeba na novo, takže to je třeba dneska. Dneska vám s trošku zpožděním, protože se vydávaly aktuálnější věci, ale vyšel vám ten vlog, kde jsem řešil, že všechno dobré je nakonec pro něco špatné. Já nevím, jak dlouhý to video je. Já se nakonec můžu podívat, já ani už nevím, jak dlouhý to bylo. Má to 18 minut 51. Hele, tenhle ten vlog já jsem natáčel na čtvrtý pokus, to co vidíte je čtvrtý pokus, z druhého dne. Já jsem s tím byl spokojený. Pak jsem to... V originále to mělo 22 minut, já jsem to seditoval na 18.51, teď vidím ten čas, tak si už si vzpomínám.
Jo, takže editace jako zabrala další čas a potom jsem dělal ještě tu náhledovku. Ty ksichtíky. Jsem taky dělal 3 hodiny. Jo, než jsem se jenom nafotil tak, jak jsem s tím byl spokojený. Jo. A jako, no, žere to hrozně moc času, no. A potom toho nevychází tolik, co bych chtěl a nestíhá se. Takže nejsem úplně asi jako tak talentovaný autor na dělání těchto věcí, protože já vím, že jsou autoři, co dělají na YouTube, který fakticky většinu videí udělají tak, jak chtějí na první dobrou. A nebo mají tak dobrou přípravu opět, že to udělají na první dobrou, jo. Ale já mám často problémy, že začnu mluvit o věcech, které třeba nebyly ve scénáři, které v tu chvíli mi napadnou, že by bylo dobrý zmínit, ale potom zase, když se na to podívám zpětně, tak zjistím, že jsou tam nadbytečný a kazí ten průběh toho videa právě o myšlenky, které tam být nemusely, nebo o informace, které jsou nadbytečné mimo to téma, jo, a potom se to dá vystřihnout někdy, někdy ne, a potom někdy třeba řeknu nějakou větu, která tam vyslovím pár slov špatně, takže se to musí třeba předabovat, že tam udělám vysloveně špatnou výslovnost, taky se sem tam stane, no. Není to úplně jednoduché. Jo, jinak, ještě jedna věc, co jsem tady chtěl během Geek Talku samozřejmě s váma probrat, je ten fakt, že ještě tady se ho hodím. Samozřejmě pokračuju v dělání tadyhle, jak už vy asi co sledujete, to víte, ale pro diváky třeba ze záznamu, tadyhle nejrůznějších hlasování, které jsou pro mnohé diváky možná matoucí, takže já bych tady jenom zase připomněl, že i na to vlastně vám vyšlo video, a to zde, takže jak ankety rozbily YouTube, kde právě jsem vysvětloval, proč teda začínám dělat tyhle ty ankety. Jinak ano, tady mi chodí komentáře docela zajímavý. Tady v tom hlasování, co doma nosíte na nohou, tady pár lidí si stěžovalo, že tady není možnost ponožky. Ty hlasování tadyhle, ty půly na YouTube jsou jenom 5-položkový, takže tady se třeba ponožky nevešly, no bylo jasno, jo. Takže já tam vždycky vyberu těch 5 věcí, co mě přijdou jako nejzajímavější nebo nejvíc vtipný a ty tam potom naházím, no. Ale když se právě podíváte případně tady v té komunitní záložce i trošičku níž, tak právě tadyhle jsem to taky řešil na základě videa z Pithing Brita, který k tomu mezi tím udělal další videa, takže jakoby tady se to můžete taky dočíst, no. Tak a teďka zpátky k vašim komentářům. Ano, voné svíce, to jsou vzpomínky. Takže ano, Kocour tady prošel. Ano, vyhlížení Vietkongu, hele, já ho taky vyhlížím, ale jak už jsem párkrát říkal, Pseudo Hendrix, no, ten je tam pěkný, jako ten soundtrack hned v tom menu. Nicméně, taky jo, to je srdcovka pro mě, enormní. V hře jsem jako malej strávil hodně času. Určitě mě ta hra i docela, já bych se nebál říct, jako ovlivňovala v dalším vývoji. A jakoby no, na to chci udělat sérii videí a ty musí být dobrý, s těma musím být jako fakt spokojený. A to prostě potřebuji dělat někdy, safra, kdy na to budu mít dost času, kdy nebudu mít jiný velký rozdělaný projekty, na kterým já furt musím přemýšlet. A musí člověk do toho mít tu chuť a tu náladu to udělat, aby prostě v tom bylo vidět to nadšení a když se třeba něco nepovede udělat, tak abych chtěl pořád to nadšení to udělat znova, natočit to znova tak, aby už to nebylo 3., 4. pokus a už už je to hotový, ne. No to prostě, no, už to dlouho odkládám přesně kvůli tomu, že chci, aby to bylo aspoň tak perfektní, jak v mých omezených tvůrčích schopnostech je možné. No. A jinak Jarek Kolář navnazoval na nějakou novou hru z Vietnamu. Zajímavý. Tak jinak, nechceš udělat například videa, jak se používá GameWings Upload a rovnou by si tam udělal to, co potřebuješ. Ale jo, to jsem taky přemýšlel. Ono jde se jako u některých videí to tak třeba jde udělat, v některých to úplně není vhodný způsob, jo. Záleží na tom, co to je, no. Jak tady psal Ondra Danovský. Dasovský. To je moje schopnost číst jména, tyjo, já vždycky zkomolím, já jsem na to expert. Všechno dobré, něco, pro něco špatné, já jsem to řekl obráceně, no, to já vidíte, jo, to já takhle natáčím videa a potom prostě tady na to koukám, poslouchám, já neumím mluvit. A to je, že já samozřejmě jako myslím jednu větu dopředu a potom to, co říkám, podle toho vypadá. Neplánuji nějakou naslepo sérii, kdybych hrál něco, co neznám.
Path of... Ježišmarja, Path of Exile je hra, která mě fakt jako nebaví. Mě nikdy nebavily diablovky, ten styl hack and slash her, mě to nikdy nebavilo. Ale jako pustit hru naslepo a jít jí prostě zahrát a natáčet to, jako tohle to je třeba jako věc, kterou dělá hodně YouTube tvůrců. Nicméně, já jsem to párkrát zkoušel na nečisto, když to tak řeknu. A jako v mém případě, když jsem potom nechápal, jak tý hře nějaká... Následně, když jsem se na to díval, jo, zpětně. Očividná věc funguje. Tak to nebyl ani cringe, jako že jsem ve svý podstatě tam jako dumal nad opravdu něčím prakticky jako jednoduchým a pochopitelným, protože jsem prostě někde něco přehlíd, jo. To bylo vysloveně, já si nemyslím, že by to lidi bavilo na to se koukat, jo. Ne, že bych jako nutně prostě nechtěl ukázat svoji neschopnost v tom videu, jako s tím problém nemám. Já myslím svoji neschopnost třeba mluvit, jako ukazuju během streamu poměrně jako často bez problému, jo. Ale že v mým případě to nebylo ani zábavní. Prostě někdy, jak já jsem v těch hrách měl problémy, takže já si nemyslím, že to je úplně vhodný formát jako pro moje videa. Nevím, no, jde o to, co by to bylo. A zase, kdyby to bylo možná s někým, jo, kdybych já tady měl nějakýho spolutvůrce, spolupracovníka, do kterého bych s tím šel a on by třeba věděl, jak se to má dělat. A teďka, jako mě naopak tam zkoušel chvíli, abych na to přišel sám a potom by mi to teda řekl, a jo, a už by tam byly nějaký dialogy, nějaká diskuze, nějak by mě popichoval, jo, tak to už by bylo zajímavý, jo, to toho bych bez problému šel, jo, protože jako pro show dobrý, že jo. Ale jako, když jsem tam solo, jo, a prostě nezmáčknu nějakou debilní funkci, kterou mě hra naučila o dva levely zpátky v tutoriálu, a já prostě, jo, já dám třeba jednoduchý příklad. Já jsem to zkoušel, když jsem hrál Portal 2, už několik let nazpět, já jsem hrál poprvý Portal 2, myslím v roce 2016, něco takového. A já jsem to prostě pustil s tím, že celou tu hru chci dohrát, stejně jako Portal 1, aniž bych se podíval na jakýkoliv nějaký návod, jak se má nějaký ten puzzle tam udělat. Já jsem prostě chtěl si na to přijít sám, měl jsem na to dost času, prostě jsem si hrál hru Portal 2. A já jsem to dokončil, byl jsem opravdu šťastný, že jsem to dokončil, že jsem na všechno přišel sám, někde mi to trvalo poměrně nezdravě dlouho, když jsem se na to zpětně díval, ale jako jo, dobrý pocit z dokončení hry. Ale v jednu chvíli, a to byla právě ta chvíle, kdy já jsem si zkoušel, jak by to vypadalo, kdybych to nahrával. Já jsem tam v jednom z těch prvních puzzlů, jestli si pamatujete, jak tam lítá ta kostička mezi těma dvěma rampama. A vy musíte chytnout a přemístit na tu jednu plošinu, aby se otevřely dveře. Já, byť jsem asi 15 minut předtím prošel ve svý podstatě tím tutoriálem, kde tu kostičku vezmete a přenášíte mezi těma otevřenýma portálama, ještě jednoduše, než se dostanete k portálganu. Já jsem v tu chvíli už zapomněl, že vy můžete ty kostičky brát do rukou. Takže v mém případě to tam vypadalo tak, že já jsem tam dobrých 20 minut lítal, jak lítala ta kostička mezi těma dvěma katapultama, tak já jsem vždycky přišel na ten katapult a snažil jsem se s tou kostičkou za letu srazit, abych ji jakoby odhodil z toho lítání a ne směrem do vody, která tam byla, ale někam na tu plošinu, kam bych potom přišel. A to bylo to nejvíc trapný. Já bych ji sebral a donesl na tu plošinku, abych otevřel ty dveře. Ale mně nedošlo, že já ji můžu chytnout za letu. Já jsem se furt s ní snažil srážet, jo. A to byl přesně takový ten okamžik, kdy jsem si říkal, to už prostě nebylo ani zábavný, to bylo prostě smutný, jo, kdy prostě, já vím krok 2, ve kterém musím udělat ve své podstatě to samé, co v kroku 1, ale ne, nespojilo se mi to v té hlavě velmi, velmi dlouho, jo. A jako, tehdy tam právě jako přišel Radek, protože to bylo na jedné LAN party. Já jsem to hrál na LAN party, myslím, že to bylo ve Skillzone, teď si nejsem jistý. A jako právě Radek byl vedle mě, že jo, a tam on jako jsem tam jako ke mně jako vedle koukal na ten monitor a potom asi si dělal svoje a potom jako už po těch 20 minutách to nevydržel a jako řekl, hele Majku, víš, že tu kostičku můžeš jít do rukou, a já, no jako vím, no. Ha. Jo, a jako, jo, problém celého mýho myšlení byl ten, že mám kostičku na zemi? Jasně, vím, že ji můžu sebrat a poponíst. Ale, že ji můžu chytnout do těch ruk, no vlastně tam se nechytá do rukou, že jo, tam si ji vlastně zvíráte tím portal gunem, že přepnete do toho antigravitačního režimu. No, že to může udělat, i když ta kostička cestuje vzduchem. To už mě prostě,
Padlo. Prostě to je taková blbost, no. A jako, podobné věci se dějou v těch hrách, ale problém je, že ono to fakt není podle mě jako z diváckého hlediska tak zábavný, jak já teďka líčím, jo. Protože já jsem vám vlastně popsal tady během pár minut 20 minut mých útrap. A zase, když potom děláte tyhle ty videa, kde teda jako zkoušíte naslepo hrát hry a něco v nich řešit a objevovat, tak tam není dobrý dělat velký střihy, protože potom těm divákům se to nelíbí, protože právě tím divákům logicky přijde, že ten tvůrce chce vystřihnout nějaký svoje faily, nějaký svoje prostě problémy, ale přesně kvůli tomu se na to ty diváci dívají, že v mém případě jsou často až zbytečně na dlouho. No, tak jako to byl jeden z příkladů, co si vybavil, kde jsem si říkal, že tohle opravdu není formát videí, který by byl dobrý pro mě, ne? Tak, soundtracky jsou z Battle for Westnot, ano, v skutku jsou. Tak, potom, dobrý, jedu chatem dál, co tady bylo na mě, takže to jsem reagoval. Jak se dneska máme? Hele, jde to, jsem docela jako vyléčenej, můžu zase věnovat práci. Což mi taky připomíná ještě, možná, když na to seženu kameramana, protože solo, kdybych si to jenom zapl webkameru nebo GoPro na stativu a jako natáčel to, co dělám, to by nešlo. Já bych vám chtěl natočit další video o stavbě počítače, protože teďka tady budu stavit počítač ze starších dílů, ale to je tím, že prostě nový díly nejsou dostupný, že jo, takže prostě, ale budu tady skládat v podstatě úplně klasicky, jak se skládá jakýkoliv i z moderních dílů počítače do počítačových skříní a chtěl jsem prostě na to udělat video, ale problém je, že já prostě často potřebuji, aby s tou kamerou se dalo hýbat. Jako mohl bych jednat jednu statickou kameru a druhou si dát na hlavu. Já bych měl jako kameru zabíral ve svý podstatě na to, co se dívám, ale no, bylo by to strašně komplikovaný proto. Takže to je zase věc, kterou bych vám chtěl natočit, ale potřeboval bych na to snad kameramana. Takže jako nějakou další tech tvorbu samozřejmě plánuju. Což mě vrací k tomu, že jsem pro vás stále nevydal video o testování počítačových komponent. Protože, jak jste se mohli rozvědět například v dnes vydaném vlogu, mně se to video epicky rozbilo, protože jsem si smazal zvuky, dubbing to pro to video. A bohužel od té doby jsem se nedostal k tomu videu, abych ho dokončil. Takže to je další rozpracovaný projekt, který sakra chci dodělat. Protože ještě předtím mám další rozpracovaný projekt a to je o tom udělat video, jak se dělá instalační flaška s Windowsama. Plus, jaký jsou možnosti na formátování disku, protože to, jak se udělá instalační flaška s Windowsama, je fakt primitivní, na YouTube je na to spousta videí, ale dost z nich právě vám neřekne, jaký jsou tam možnosti právě při tom, jestli to děláte jako NTFS instalačku, nebo to děláte FAT32, jestli to děláte UEFI, non-UEFI, jo, jsou tam určitý rozdíly, které já bych tam chtěl právě pokrýt, aby to mělo jako přidanou hodnotu. A to je taky furt ještě nedokončený projekt. A zase, jo, vy si možná říkáte, že kdybych právě teďka nechtěl jít teda dělat, já nevím, nějaký videa na DCSko, na ARMu, nedělal teďka další party game na OpenTTDčko, nešel teďka dělat videa na sci-fi, tak už bych mohl dokončit tyhle projekty, že jo, teď já si můžu nějak jako zmanagovat ten čas, abych teda udělal to, co chci. A to je samozřejmě pravda, nicméně problém je v tom, že tohle není moje práce a volnočasová aktivita a já opravdu některý dny vysloveně nemám tu tvůrčí chuť se do něčeho pustit, když se mi do toho nechce a jdu radši prostě natočit něco jiného. Protože zase, kdybych se do toho jako kopal a nechtělo se mi do toho, tak prostě to video nebude dobrý. Prostě já to mám jako vyzkoušený, jo? Prostě když se vám to nechce dělat, tak a děláte to jako z nutnosti, tak to nedopadá dobře. A je to na tom videu potom poznat. No, takže ano, samozřejmě všechno je to o prioritách, o tom, jak to dělat, nicméně jako já se furt snažím držet toho, že aspoň by mě ta volnočasová aktivita dělání pro vás videí a streamu měla aspoň trochu bavit a jsem schopen každý týden zkousnout jako hodně hodin práce, kterou bych nejradši nedělal, což je často ta editace a plánování a prostě taková ta nezábavná nutná věc tomu, ale potom, když bych měl ještě jako několik hodin prostě pracovat vysloveně na něčem, do čeho se mi v tu chvíli nechce, kvůli tomu, že jsem se předtím byl v práci, předtím jsem byl nakoupit, předtím jsem byl dlouhý hodiny u doktora, teďka prostě nějaký věci se třeba úplně nedaří v vašem soukromém životě, že jo, ještě třeba jste prostě někdo vás jako naštval třeba ten den, že jo, tak opravdu ještě nemáte chuť potom večer jít hodiny natáčet něco takhle, no, takže
Je toho takhle hodně. No, tak nicméně. Třeba nová česká FPS Hrot. Na to jsem koukal, no, to bych možná taky jako pokryl. Manlords, je tam něco jako Total War s lepším AI. Hele, na to jsem taky koukal, to vím, ale jinak myslím, že tady otázky na mě nebyly. Takže jako v tomhletom všem, co jsem vám tu nastínil, jako by bylo fakt nejlepší, kdybych já teďka sehnal někoho spolehlivého, kdyby by s tou tvorbou v nějaký formě pomohl, protože to by zase umožnilo dělat spoustu věcí, které teďka jako fakt vysloveně fyzicky a často ani psychicky už potom nezvládám pro vás dělat. No, anyway, já jsem tady asi pro dnešek řekl v tomhletom Geek Talku všechno. Jo, ještě jedna věc, já bych pro vás chtěl na kanále natočit nový video, který je takovýto kanálový náhledový. Pro diváky, co nejsou subscribeři a narazí na kanál, tak takovýto první video, co se pouští. Když prostě ten kanál otevřete, tak to ještě taky musím natočit, jo. A to dělám asi fakt nějak jednoduše. Tam prostě mám v plánu, jenom abych vám řekl, jo, až to vyjde, tak se jako nedivte, pro vás klasický diváky to nebude nic jako novýho, ale já tam mám v plánu udělat něco na způsob, jakože hej, tuhle je kanál, dělám tohle a tohle, co vás to zajímá, tak se na to podívejte, jo. Protože hodně, když se podíváte takový ty profesionálnější YouTube kanály, tak oni mají vždycky takový ty epicky udělaný ty náhledový videa, jo. Takový ty právě, co se vám pouštějí, když poprvé otevřete ten jejich kanál, že jo. Tam mají prostě různý efekty a mají tam takový ty různý narážky, jako proč je sledovat, protože jsou ty nejlepší v tom daném, co dělají na tom YouTube, aby vás nalákali, jaký ten marketing v tom, jo. A jako ve své podstatě já chci jít přesně proti tomu, já tam chci úplně jako tím nudným hlasem říct, no ty vole, tady točím armu, tady točím DCSko, tady točím techtolky, zajímá vás to? Ne? Tak běžte. Takže jako mám takový nějaký plán na toto udělat, ještě uvidíme, jak to teda vyjde. No, nicméně právě, chtěl bych rovnou využít, proto o tom mluvím, i pro vás, pro diváky, co kanál sledujete, že ta první část, těch prvních 10-20 vteřin, než ty diváci, co to nezajímá, to zavřou, že jo, tak to udělám právě takhle. Ale potom ve zbytku toho videa, který bych cílil tak maximálně stejně jenom na 10 minut, bych chtěl projít celou kanálovou tvorbu od počátku a vlastně jakoby zmínit, co se na kanále točilo za série, které jsou třeba teďka už v těch playlistech, když se na to podíváte, jo, tady. Já jsem byl sám jako vyděšený, kolik tady už mám playlistů, jo. Kolik sérií a videí na nejrůznější tvorbu tady jako bylo a některé ty věci jsou docela jako zapadlý, takže právě já v tomhletom budu chtít i připomenout nějaký věci, které se točily v minulosti a jako třeba vy, který sledujete třeba tenhle kanál jenom od roku 2019 nebo něco takového, tak byste se zpětně mohli na něco z toho podívat a objevit, že máte zase případně co sledovat, takže to tam budu taky chtít pokrýt, no, takový nějaký jako historický okénko do tvorby CGS. Kdy bude další stream? Tak, Armixy, ty jsi tu zjevně nebyl, další stream bude teďka v sobotu. Přemýšlíme si, na to udělám nějaký pozvánkový video, pravděpodobně jo, na ten stream chci, aby dorazili lidi, ale nevím, jestli to stihnu zítra, no. Bude stream v sobotu, bude pravděpodobně od 6 nebo 7 hodin večer a bude na téma sci-fi. Jak se sci-fi rozděluje do různých žánrů, kategorií a potom právě začnu procházet jednotlivá sci-fi univerza, co znám, na které jsou dělány seriály, protože o tom to bude ten stream, právě abych vám doporučil, na co se kouknout, nějaké seriály v době tady, kdy většina lidí musí sedět doma, co znám, a budu právě projíždět jednotlivá ta sci-fi univerza. Teda některé ty sci-fi mají i filmy samozřejmě, takže to tak nějak vezmu jako půl na půl. A budu právě říkat, co je v nich dobré, co je v nich špatné, co třeba já s nima mám za problém. Potom tam ještě zmíním nějaký i anime, protože to možná některé z vás překvapí, ale ono jako, pokud máte rádi sci-fi a nekoukali jste se třeba na jako japonský anime, který je z žánru sci-fi, jako oni mají sakra dobrý věci a některý jsou i jako desítky let starý a jako překvapí vás, jak dobrý to je. Samozřejmě, když je to třeba z 80. let nebo 90. let, tak podle toho vypadá ta kresba, vypadá podle toho, řekněme, i nějaký ten tehdejší pohled na to sci-fi ještě, že jo, protože dneska už jsme trošku se trochu i někde jinde, i technologicky, ale jako i třeba tohle tam projedu, takže prostě bude stream na tohleto téma, tuhletu tématiku. A předpokládám, že bude takhle na 2 až 3 hodinky, než to všechno projdu. No, takže
Tohle bude v sobotu. Dobrý, tak a teďka teda, jestli už tu na mě nic není, tak už zbývá pouze a jen poděkovat samozřejmě všem mým kanálovým členům za podporu. A těmi jsou nadšenec Sirký Blož, Martin Hankovský a Kovadlinka a potom geekové Milan Hlávka, Ondřej S., Jaspepas, Pítr Sandrovný, David Hanák, Wafle CS, Jiří Langer, Jiří Schneiberg, Tomáš Turnovský, ZM, Pavol Dvojtečka, Jakub Zamazal a nově i Filip Tomek. Takže vám všem děkuji za podporu. Samozřejmě teda děkuji i všem tady ostatním divákům, kteří dneska se dívali na stream, komentovali, lajkovali a já teda ještě chviličku počkám, jestli tady na mě nepřijde nějaká otázka, abych na ně reagoval. No i přijde, koukám. Ano, vypadá to, že jako bych měl v očích další oči. Mně se neodráží kamera v očích, mně se v očích odráží tady moje LED světýlko, které mě tu osvětluje, abych vypadal na té kameře lépe. A to je to, co se mi odráží v očích. Ale jako samozřejmě můžete to brát tak, jakože jsem prostě speciální, no. Tak a teďka teda vypadá to, že je to všechno, takže děkuju vám za dnešní sledování, byl to teda kratší stream, informativní pro vás hlavně, ale snad jste se teda něco dozvěděli, snad jsem vám odpověděl teda na všechny vaše otázky a teda v tu sobotu na tom streamu zasvěceného sci-fi, kde samozřejmě bude prostor i na diskuzi, třeba i k vašemu oblíbenému sci-fi, ke kterému se tam dostanu, nebo ke kterému vy mě přivedete, že jsem ho třeba neznal, tak o tom se tam taky bude moc pobavit, takže těším se na vás během toho a samozřejmě i u další tvorby zde na CGS. Teď už je to všechno, pěkný zbytek večera.